Tak holky, a můžete začít zpívat kolem. Pasy ostřevalaši, si betlemské salaši. Hajdom, tidlidom, hajdom, tidlidom. Anděl se jim ukázal, do Betlema jim zkázal. Hajdom, tidlidom, hajdom, tidlidom. Běžte, pospěšte, Ježíška tam najdete. Hajdom, tidlidom, hajdom, tidlidom. On tam leží v jesličkách, zavinutý v plnčičkách. Hajdom, tidlidom, hajdom, tidlidom. Maria ho kolébá, svatý Josef mu zpívá. Hajdom, tidlidom, hajdom, tidlidom. Tak, šikulky holky. Byla jedna písnička, co jsi chtěla zaspívat u stromečku, taková ta rychlá. Ne. To Vánoce. Taky jdou tu jednu slovo. Ne, já jsem to nechtěla. Evelinko, ty ještě něco zaspíváš? Skáče sluníčko na oblohu. Tak zaspívej Skáče sluníčko na oblohu. Skáče sluníčko na oblohu, celý se zapostojí se, ale vykoupe a potom záleže do prsa a potom záleže sluníčkem a potom to je celá pohádka. To je celá pohádka, děkujem. Aby nám to sněží. Ne. A volí, ty to umíš tak pěkně. No, Krajinka chce rozbalovat dárečky. Tak to zaspívej, Evelinko. Pasy obstřevalaš, si betlemské salaši. Hajdom, No já si myslím, že půjdeme asi pro nějaký nůžky. Jo, já jdu pro ně. Pro nějaký nůžky a rozbalíme ty dárečky, jo? Evelinko, kolik je tam těch dárečků? Strašně moc.